se začátkem dubna odstartoval v pořadí již desátý ročník soutěže Žena regionu. Soutěž se každoročně koná pod záštitou předsedy Senátu parlamentu České republiky a Asociace krajů České republiky. Široká veřejnost může až do 15. června nominovat své favoritky na ocenění prostřednictvím formuláře na webu soutěže. O titul mohou bojovat ženy a dámy, kterým se podařilo dosáhnout vynikajících výsledků v jedné ze čtyř kategorií: podnikání, politika a veřejná zpráva, vzdělávání, věda a výzkum, zdravotnictví a charitativní činnost a umění, kultura a sport. Stejně jako v loňském roce bude omezen počet účastnic v krajských kolech. První desítka, která splní kritéria pro zařazení, postoupí do soutěže v rámci regionálních kol. Umístění jednotlivých soutěžících bude zveřejněno vždy v rámci slavnostního vyhlášení regionálního kola v daném kraji. Absolutní vítězka pro celou Českou republiku, která získá od veřejnosti nejvyšší počet hlasů, bude vyhlášena v rámci slavnostního gala večera v říjnu v Praze. Více informací na stránkách soutěže.